No, před startem jsem ani moc nebyla nervózní, protože jsem nějak neměla čas to řešit, protože mám to hodně, maturuju letos a byla jsem ještě na soustředění 20, takže to ani nebyl čas řešit, ale spíš jsem byla nervózní, jak jsem sem přijela. Jak to bylo všechno nový a vlastně nikoho jsem tady moc ani neznala, takže to jsem byla taková nesvá. No, myslím, že zatím ještě jako úplně tak ne, jak je známý, ale tak samozřejmě to je temperamentní typ, takže jeho plná hala. No, jakoby tak je hlučný, ale není to nic takového, že by se to nedalo zvládnout, nebo já jsem zvyklá od pana Fouska, že ten je taky hlučný, takže mě to asi nevadí, tady ty typy trenérů. Tak ani jsem z toho moc nejsem nějak nervózní, nebo protože Romča s náma trénovala vlastně až do listopadu v Žabinách, takže vlastně jsem si tohle odbyla, když už byla v Žabinách, takže z toho asi jsem, jako já, ani nejsem nervózní, nevím, no. Tak hlavně a jak se starají o svoje tělo a myslím si, že jdou příkladem všem. Byly to asi 2 týdny, no. Potom už jsem začala trénovat v Žabinách, jsme trénovali týden a pak už jsem odjela na soustředění s 20, teď už jsem tady, takže ta pauza jako nebyla dlouhá, ale myslím, že to stačilo tak na odpočinutí, ale úplně ne vypadnout z basketu. No, na 20 jsme spíš byli hodně v hale oproti tady ženám, takže si myslím, že je dobrý, že i ta kondice je tady. Já si spíš myslím, že to právě bylo lehčí v tom, že jsem nemusela chodit do školy, nebo samozřejmě jsem musela chodit na online hodiny, ale bylo to spíš lepší v tom, že jsem nemusela docházet do školy a měla jsem víc času na basket, takže si myslím, že to spíš byla výhoda pro mě v tuhle chvíli. Jo, to určitě, já si myslím, že na to má hodně vliv i to, že jsem fyzicky vyspěla a hodně jsem na tom pracovala přes tu jarní karanténu, ale určitě i basketbalově to už bylo někde jinde než loni, že určitě je to práce toho, jak v Žabinách chtějí vychovávat mladé hráčky. No, já si myslím, že ve výsledku jsme hodně spokojení se 3. místem, protože nás hodně lidí na začátku sezóny podceňovalo, ale samozřejmě to bylo zklamání, když jsme věděli, že půjdeme na Hradec a uhráli jsme si to tak, že vlastně s nima půjdeme do semifinále, tak bylo pro nás zklamání, že to aspoň nebylo třeba na 5 zápasů, nebo nedokázali jsme je víc potrápit, ale myslím, že jsme si to pak vynahradili v těch zápasech o 3. místo. No, tak asi je to těžké hodnotit takhle po pár trénincích, ale myslím si, že tak ta šance se určitě zvedla s tím, že Lenka Bartáková se ze zdravotních důvodů omluvila. Takže se to určitě zvedlo, ta šance, ale rozhodně si myslím, že bude těžké se tam probojovat.